Zdravím všechny diváky. My se setkáváme už u šestého dílu naší Let's Play série ze hry Farming Simulator. Hru jsem mimo kameru vůbec nehrál, až vlastně tam, kde jsme minule spolu skončili, tak tam teď budeme pokračovat. S tím rozdílem, že já bych se chtěl podívat na ten Curseplay, na ten mod, protože jsem se s ním dneska asi tak hodinu piplal. Absolutně vůbec to nefungovalo. Nakonec jsem teda stahoval jinou verzi toho modu a ta vypadá, že funguje úplně normálně. Díval jsem se na nějaké... tam ještě vidí, tak jsem to zkoušel. Díval jsem se dokonce na nějaké videonávody české od našich youtuberů. Každý to popisuje trošku jinak. Jeden tvrdí, že začátek trasy by měl být mimo pole a jeden udělal video na vodě, že právě naopak musí být aspoň pár metrů od okraje toho pole, jako uvnitř toho pole, aspoň pár metrů od okraje. Takže nevím, já jsem to zkoušel uvnitř a teda nevím, jestli ten dovozce to odveze sám na tu farmu nebo do vykupu nebo kde si to nastavíte. Jestli to spolehlivě odveze, to jsem ještě neskoušel, ale vím, že si umí dojet ke kombajnu a vysypat ho. Takže to si můžeme ukázat, já bych tu trasu, co jsem tady zkoušel, abych si ji vymazal, abychom si ukázali vlastně od začátku, jak to funguje. Ale mezi tím ještě vyšlu kombajny. Mimochodem, ten Curseplay, ten si bere 750 euro na hodinu. Což je sakra dobře placený pomocník. Momentík, já se omlouvám, ještě musím něco nastavit ve Windowsech. Já mám nastavený volant, ale to je vteřinka. No, takže ten pomocník si bere 750 euro na hodinu. Takže pokud jste zvyklí nebo hrajete na vyšší rychlost té hry, máte 5x, 10x, 50x, tak se asi připravte zřejmě na to, že vás to zrujnuje. Že asi bych raději hrál určitě v tom reálném čase. Kolik mám? Jo, 0%, ten už je dokonce vysypaný, takže ho necháme pracovat. Ale... jak je na tom ten druhý? Ten druhý je... kde? Moment, já se musím podívat, kde je ten druhý. Případně bych ho... no, ten má dokonce 100%, takže tohodle nejprve vysypeme. Vysypeme ho. Já vám se teď nezapnu, když je plný. Nevadí. Vysypeme ho. Vysypeme ho, vyšleme oba dva ty kombajny. A pak si nějak společně nastavíme tu trasu. To Curseplay, jestli funguje. Sám jsem zvědavý, ještě jsem to neskoušel úplně takhle. Jestli on tu trasu projede úplně celou. Jinak, minule jsem říkal, že jsem se zapomněl podívat na internetu, jak je to reálně s tím vlekem, ten, který teď používám. Není to fagel, jak tomu vždycky říkám, nebo tak nějak, ale je to flík. Nevím, jestli ta vyslovnost, jestli se takhle vyslovuje, ale je to flík. Jsem to viděl. Flígl. Flígl TMK 266 Bull, nebo Bull, teď nevím. Jeho váha
prázdného toho vleku je někde kolem 6-8 tun. Prázdný. Dá se do něho naložit 32 000 litrů, tak jak tady, tak jak to je v té hře vlastně, takže to, to mají podle reálu. A váha toho plného vleku, podle toho, co do něj nakládáte, může být 20 až 30 tun. Požadovaný výkon pro tahání takové váhy je někde kolem 190 koní. Tam Fast Track má 155, takže se vůbec nedivím, že dostává takové bomby někde v těch kopcích. Ale stojí, to je nestojí. Takže tady to chování toho traktoru s tím vlekem si myslím přechová dost reálně, je to pěkně udělané. Je to... Je to dobré. 33, jo, já jsem vysypoval ten první kombajn předtím. Jsem zkoušel ten kurz play. Tak, to by bylo. My si zapneme ten autokombajn tady. Hurá. A funguj. Tady ten funguje bezchybně, v jednoduchosti je síla. Tam si nastavíte, z které strany má načítat okraj. No, funguje sám. No, jo, ještě ten druhý jsem chtěl. Nastavíme ten druhý, ať funguje sám. Jsou přesně naproti sobě, takže by se ani neměli potkat nikde. To je úplně fajn. To svítí bílé ten nápis. Teď nefunguje vůbec, protože řídím já. Jo, a teď se zapl. Aha, on se nějak se synchronizuje sám. Jo, chvíli mi fungoval normálně manuálně. A pak se z ničeho nic začal řídit sám, takže to je nějaký chytřejší autokombajn. No, my najedeme na okraj toho pole, ale na ten, co je tady naproti. Protože tam je to blíže. Jinak v tom drive controlu, což je ten mod, kde zapínáte 4x4 uzavěrky a tak podobně, se dá nastavovat i převodový poměr. To jsem minule, myslím, říkal nějak zrychleně. Převodový poměr. To je trošku divné, že to vůbec jde nastavit, ale to nevadí, to je fajn. A dále se tu dá nastavit i výkon motoru. V reálu to znamená, že si nastavujete... Co dělá tady zase? Vždycky úplně po náhodě je tady načapám, jak dělají takové blbosti. Aha, to bylo. Tam asi kousek chyběl v tom rohu a teď nevím, co s tím. No doufám, že nepojede zpátky, jako. Pojede. No, pojede tam doma. V reálu to znamená, že... Jakoby jak silně šlapete na pedál, je to tam i tak nakreslené, tam bota s pedálem. No, já bych tady na polí začal, nebo teda rozjel začátek trasy. Ty značky, to ukončení té trasy by mělo být kousek za začátkem trasy, takže tam máme dost místa. My si tady nastavíme, co tady máme. Odstup od kombajnu při vysypávání, auto, předzad, auto. Nechal bych, do toho bych nevrtal radši, to si když tak vyzkouším potom sám a... Co se děje? Dobro. Jo, co chtěl, jo. Všecko bych nechal auto. Dokonce jsem v nějakém videu na vodu četl, že když je kombajn, když máte jeden kombajn na polí, tak... Já jsem to viděl. Sakra. Tak je dobré si nastavit manuálně ten kombajn, který chcete. A
když jich máte víc, tak nechat auto, protože ten traktor si automaticky za nima bude jezdit sám. No, to může kluvit. Nevadí, to se aspoň vyzkoušíme pak. Rychlost zatáčení 10, rychlost na polí. Budeš mi tady lítat jako blázen. 20. Vykládání BGA 6, to nevím, co to BGA. To je asi, to platí jenom pro jámy. Rychlost jako při nahrávání, takže jak rychle pojedete při nahrávání té trasy, tak on vám to skopíruje a tak bude jezdit. Tak, kromě té rychlosti na poli, protože tam je to individuální podle toho, jakému kombajnu jede. No, zapneme to ukládání trasy. A vykouzlíme něco. Teď by se měli ukazovat, jo, zelené. Ono totiž, když jsem zkoušel tohle je verze 4.1 toho Course Play a předtím jsem měl verzi 4.0, takže nevím, jestli to byla nějaká beta nebo co, ale dokonce i ty šipky při načítání trasy byly červené. Nebyly zelené tak jak teď, ale byly červené. Asi to značilo, že je něco špatně teda, já jsem to nevěděl, ale zkoušel jsem. Čtyřikrát jsem tu trasu načítal, jednou jsem ji začínal mimo pole, jak jsem řekl, jednou jsem ji načítal přímo na polí, jednou jsem ji načítal přímo pod kombajnem a vždycky, jak jsem aktivoval toho dovozce, tak on nic nedělal. Začal se točit do kolečka na polí, vůbec nevěděl, kde má jet, vůbec nereagoval na to, že nějaký kombajn je plný, že potřebuje vysypat a nějak se ani nesnažil jako odvést plný vlak do buď do vykupu, anebo na farmu. Takže tam nevím, jako možná jsem něco nastavoval blbě, ale tady v té verzi to nastavuju úplně stejně a vypadá to, že to funguje, takže tu verzi 4.0, pokud na ní narazíte, tak radši bych se jí vyhnul. Stáhněte 4.1 a to určitě bude fungovat. No, změnil jsem si i ten poměr, ten převodový poměr v tom drive controlu, který tady mám. Tak, aby ten traktor nejel více než 40. Není to jenom jako, že bych nevěřil tomu dovozci, ale je to kvůli tomu, že čím rychleji jedete, tak tím ten traktor je nachylnější k driftování s plným, jako s plným vlakem to vůbec ani nemluví o tom. Ono to i s prázdným dokáže takhle driftovat. Asi to bude tím, že ten fast track má kabínu prostřed a vzadu ty zadní kola jsou asi dost odlehčené tím pádem. Normální traktor má to těžiště asi trošku jinak. Tam jak jde vidět na tom Dodge Faru třeba. Tam sedíte jakoby na zadních kolech. A tady sedíte, máte motor vepředu, kabínu uprostřed. A vzadu na zadníma kolama nic není, tam jsou jenom ty ramena a je tam vlastně prostor pro, tam můžete nosit nějaké různé systémové nářadí. Dá se tu naložit přímo za tu kabinu, se dá naložit třeba postřík, nebo různé nějaké takové malinké korby, jako nějaké pro opraváře, nebo já nevím, ale je to víceúčelový stroj. Tak jsem to dokonce četl v nějakém tom prospektu o fast tracku. Je to tahač nářadí a nosič systémových zařízení nebo něco takového. No, tady dojedete k místu, kde to chcete sypat. Teď v obou těch návodech se shodli, nebo řekli to stejně, že tady stačí, nemusíte ani zastavovat, ale stačí tady bliknout, aby blikla ta ikonka vysypání. Co to zapamatuje? Nebo už ví, jakoby, kde ten vykup je? Nebo to místo, kde to chcete vysypat? A můžete se vydat zpět. Dal jsem si na ceny C
ceny toho zařízení pro sklízeň brambor a řepy. Což mě to docela zajímá, já jsem tu řepu ani brambory nikdy jako nesklízel. Ani v singlu, ani sám když jsem hrál, tak nějak mi to nelákalo, protože tady možná, že to je tím, že u nás v mém okolí ty brambory ani řepa nějak jako extra, to vždycky se mi líbily kombajny, jak jezdily kolem baráku a ty vlečky a takové, jako já nevím, ty brambory a řepa, no ale zkusil bych to, je to zase něco nového pro mě. Takže, ale zase záleží všechno podle peněz. No možná teď už máme nazbírané nějaké peníze navíc, takže ještě záleží, kolik nám zabere ten kurz play, protože ten je sakra dobře placený. No ale pokud to bude fungovat, tak za tu dobu můžeme udělat spoustu jiné práce, že? Tam můžeme cokoliv. Můžu dodělat ty řádky, můžu začít balíky. No, potom jestli v akci něco prodám, tak asi jako první věc koupím tu řezačku. Vlek si myslím, že nebude potřeba, protože já nevím, jestli přímo do tohohle vleku se dá taky sbírat řezanka. Nebo dokonce do toho sběracího vozu, který je z vrchu otevřený, tak tam se mi zdá, že taky. Mám to vyzkoušené, takže no, všechno vyzkoušíme. Myslím, že se ještě naloučíme, ještě tady nějakou dobu spolu budeme hrát. No, se vracíme na začátek té trasy, takže tam zastavíme. Tak jak mi to bylo podáno v těch návodech. Zastavíme a zkusíme ho zaktivovat. Tady máme hned plný kombajn, takže uvidíme, co s tím udělá. Tam je další. Tak, měli bychom zastavit kousek před začátkem trasy. Tak, stopka. Blablabla, teď si... Co to je? Křížení nějaké, nebo co to znamená? Tak my si trasu hned uložíme. Trasa, dáme test 1. No a teď, já nevím, já tady jako v tom nastavení jsme se hrabali, to by mělo být všechno zhruba nějak nastavené, jak bychom chtěli. A já bych to spustil. Aktivovat dovozce. Že by? Tady vystoupila to. No jasně, on mi tady bude jezdit pod ty vole. No. No, ke kombajnu pojede, takže to vypadá úplně fajn. Ale bude nám jezdit po té plodině. Sakra. No, toho pojezdí asi dost, jako když ho pustím. Od začátku toho, no ale pěkně si tam i najel, všechno. Ještě na světla, nevím proč, není světla. Já se omlal značku. Tak, hej. Co se děje? Tak, ten hajzlík se pouští sám. Ne, vypnout se zapne. Zasněte světla. No, tak nic, no. Svítí ještě i dozadu. Ne, dopředu svítí. No, tak jeden by byl, co teď? Bude stát, nebo... Jde k tomu druhému? Nevypadá to tak zatím. Máš tam ještě jeden, kamo? On vysype jenom jeden. Se ukazuje. Kombajn z řezáčka říká, že mám zastavit. Ono vám to dole... Jo, takže on nějak... Jedeš? Hmm.
vzpomínám, a jo, možná, že... Mhm, někam jede. Vypadá to nadějně. Teď mi zase přejede tady přes tu plodinu, že? Jako jestli on mi tak často bude jezdit po té plodině, tak já možná si vymažu ten mod na... na ten mod, který dělá stopy v té plodině. Protože on mi to tady asi pojezdí všechno, to vypadá. No. Pak to... No jasně, ještě tady se potkejte, to bude super. Protože on mi to tady pojezdí všechno a... i ten auto... No, tebe se zastavím, aspoň na chvíli. Tady začne dělat zmatky i ten autokombajn, protože mu bude chybět plodina, jako ten... ten dovoz se tady různě bude lítat potom. A celkově to bude asi dost na hovno. Ale umí vysypat oba dva kombajny, tak to se mi líbí. No, co můžete třeba, ta funkce manuálu tam je, že když máte dva ty odvozce třeba, tak jednou pošlete, si nastavíte frantu a pak si tam manuálně nastavíte lojzu v druhém odvozce. Takže každý se bude starat o svůj kombajn, budou se tady plést mezi sebou. Já to je, ale to se mi líbí. Vypadá to, že to funguje, až na to, že je to po té plodině, je to úplně bezchybné. No nic, tomu akorát, no. Ještě tady může vzniknout problém ten, že když on jede, když vysype jednoho, tak ten druhý, který nepotřebuje vysypat, tak za ním pojede a potkají se v té úvrati. Oni v té úvrati, jsem si všiml, že se nedokážou nějak dohodnout, protože první se začne otáčet a druhého dojede mezi tím, teď mu vjede před lištu. A on nebude pokračovat a ten první taky nebude pokračovat, protože stojí před ním ten druhý. Takže to je takové, no nevím. Jako všechno se to musí asi vyzkoušet v praxi. Nicméně, tady je nastaveno, že on to odveze při, jo, takže čekám, než kombajn bude naplněn. Já bych ještě teda pokud... Já bych tady raději ještě chvíli počkal, až on se naplní do 100%, nebo tam je nastaveno 90%, tak nevím, jestli při přesně 90% se zbalí a začne to a odveze to, anebo se nechá naplnit doplna. Pak se vydá na cestu do farmy. Já bych počkal ještě, co bude dělat. Jo, teď. Jede, nevím kam, ale jede za tady tím. Pak jedeš. On ho jede vysypat, proč? On ho jede vysypat, kolik on má procentek kombajn? Nemá moc. 50, jo, my jsme tam nastavovali 50%, tak jsem při 50. Aha, se zase kloupo mine. Jako co, teď nebude dělat nic, jo? Jo. Tady spousta aspektů, které tu funkci dokážou ukázat. Možná, že když to bude chvíli, když to tu bude chvíli takhle hrabat, tak se z toho nějak se trošku hýbe. Jo, on se z toho vyšťoufne za chvíli, no. Jo, to je tam trošku. No, ale nicméně tady on se naplní teď doplná. A měl by se odvést sám. Měl by to zajet vysypat na farmu. No, 90%. Souřadnice 213, 752. Nevím, co to je. Ale vypadá to, že se otáčí a... kam jede? Ježíš, on pojede za tím druhým zase. No, jasně. 274. Pojedeš. Tyjo, já musím ten mod dát pryč. To se mi vůbec nelíbí, on mi to všechno pojezdí.
Tak jistě, no, tak ten mod nepozná, kde je to sklízené a kde ještě ne. Aha, on se vrací na... To tu někde... Jo, takže teď jde na farmu. On se vrátil k tomu, k nejbližšímu bodu, který měl... Jo, super. A vypadá to, že i ta rychlost je... On se zapl dokonce majáčky, on si najel na ten první bod. A zapl si majáčky, jakože jedu domů. Jo, to vypadá úplně skvěle. Pěkné. Takže funguje to. Funguje to, my se tady... Já si na něho počkám, až přijede. Já to chci vidět. To je pro mě nová zkušenost, že stojím někde u cesty a čekám na traktor, až sám pojede po cestě. Teď se doufám, vždycky když někoho nahlídám, tak se buď vybourá, nebo zasekne, nebo cokoliv. Ale kdyby se vyboural, tak to myslím napíše, tak to napíše vlevo dole na obrazovce. Že se zasekl, třeba, nebo něco. Už by to mohl být, ale sakra, ne? Jede? Ty vole! Tak to je paráda úplně. Moc pěkné. No tak teď si připadám zase jako ten malý kluk, který stál u cesty a... stopoval, mával, zastav! Svez mě! Plul, no tak ten mě nesveze. Mě nezná. Nevadí, půjdu za ním a budu se na něj dívat. Jo, ten mod funguje úplně skvěle, ten budeme používat asi všude. Ještě myslím, že jsem jel přes váhu, jak jsem to načítal, tu trasu, ne? Nejel? Nejel asi. Jo, jel. Zajde na váhu, dá se zvážit. Jo. Ještě, škoda, možná... Si v editoru tady dodám ještě možná tu váhu, která ona to ukazuje tu reálnou váhu přímo. Tak to je úplně pro efekt. No, ještě aby se vysypal a už ho necháme pracovat. Jo. No, tak to je. Takže díky za tento mod. Jste borci, panové, to je super věc. Super. Takže já bych možná ještě, jo, ti už stojí u sebe, no. A tam je... Tam je nahoře ta první úvrať, tady kousek, takže... No, já bych to udělal tak, že počkal bych, až zase přijede ten odvozce. Teď bych se chtěl podívat, jak on si tady najede, jak, co bude dělat, když tady je prázdný, teda plný kombajn hned, jestli pojede přímo k němu, nebo se zasekne u prvního bodu a bude přemýšlet, jestli jo, mám tam jet, nebo počkat, co mám dělat vlastně. Jak to vlastně funguje, vlastně ať mám přehled já nebo i vy, kteří to ještě neznají, což pochybuji, já jsem tady asi největší lamka, podle mě. Takže já bych si počkal, až to tady jako, jak to bude pokračovat, ten odvozce, a pak to
Pak to pro dnešek ukončíme. Takže se dívám, že nám to zabralo fakt opravdu půl hodinu. To letadlo. On lítá asi hrozně vysoko, tak to přes ty mraky není vidět. Tady bych to ukončil, protože čas se navršil, jak jsem řekl už dříve. A v příštím díle bychom se mohli plnohodnotně pustit do, tady odvozce necháme pracovat, kombajny necháme pracovat, dodělají nám tady to pole celé. My si mezi tím budeme věnovat pouze řádkování té slámy tam, už konečně. No a pak je vyšleme na tady třeba vedlejší, tam je ječmen, ten můžeme taky udělat. Všechno si budeme zatím skladovat, to už jede, super. Všechno si budeme skladovat a teď, když už máme nějaké ty penízky navíc, tak budeme si hlídat ty akce, anebo když bude cena nahoru. Teď je cena, no samozřejmě cena ječmene jde nahoru, jak jinak. Kukuřice, já nevím, to asi nebudeme dělat vůbec, protože z toho bych raději dělal řezanku. Z toho uděláme řezanku. Ať máme na siláž, necháme to kvasit, vlastně když nad tím tak přemýšlím, tak bychom do té řezanky bychom se měli pustit co nejdříve, aspoň třeba půlku, nebo aspoň trochu tu jámu naplnit a nechat to kvasit, aby jsme měli z čeho pak vybírat pro tu krmnou směs. Je tam potřebujeme tu skvašenou řezanku smíchat právě s tou trávou a slámou. Takže, no nechám, jo, tam jede hned. Takže, ne, jede tam hned. Sakra, on se vrací na ten první bod asi, kde jsem to rozjel tu trasu. To tak vypadá. A nebo se jenom tak šikovně najel. Tak ten tady začíná trošku zmatkovat, jo, tam mi co dělá. Jo, tak on ví, že mi to hrozně vadí, když mi jezdí po té plodině, tak si tady udělá ještě pár koleček, nakreslí mi tady to nějaké obrazce obilí. On má takový asi nějak nastavený zajímavý systém najíždění pod ten komín, že když stojí někde. Že je ve špatné poloze od kombajnu. Tam záleží asi, no jasně, to se zaseknul ten komín zase, jo. Klasika, takže tam bych možná ještě manuálně, jo, zasekl se. Co s toho časem vysmekne, ale pro příště by možná nebylo špatné tady, boční odstup. 5.1 je, cože to není 5 metrů, jo. Možná osa toho vleku od osy toho kombajnu možná bude 5 metrů, ale takže tady bych, když je 5.1 málo, tak bych tam nastavil 1.5, já nevím, 6 metrů a vyzkoušel, co to bude dělat. Nevím, jestli mi to nezdá, ale dokonce i ty kola se mi trošku stočily směrem od kombajnu dál. Možná, že to má nějaký vliv na to. Ještě vyzkoušet, když ho teď stopnu. A stopnu, tak si najedu si trošku bokem, teda couvnu. A ještě dál. A teď když jsem nastavil, já nevím, musím to uložit, nebo to tam zůstalo, ten odstup. Odstup 6 metrů, takže když zase zapnu, tak on by tam mohl najet na těch 6 metrů, možná ne, co? Jo, vypadá to dobře. No, možná, že 6 metrů bude moc, sakra. Takže, to je moc. Jo, takže zastaví do osce. Zobneme teda ještě jednou, ještě když už jsme zjistili, jak to funguje, tak bych to rád ještě ukázal.
dostal. Stoj. Tak. Nastavíme, nastavíme. 5, 7. Tam bylo 5, 1, tak dáme tam 5, 6. Udělat dobře. Udělat. Jdeš tam blíže. Nevypadá to, že byl blíže. Tak sakra, co je? A tam. Tam nejel úplně stejně. No, tady tím, já si s tím pohraju pak mimo kameru, ať se tady tím nezdržujem. Ale zjistili jsme, že ten mod teda funguje a funguje dost dobře. Možná, že bude dělat problémy ten autokombajn, který tady, jak říkám, v těch úvratích, oni se možná potkají a zastaví a budou tady čekat, než přijdu a vezmu premie. Takže tak, jak jsem řekl, v příštím díle já si to tady nastavím všechno tak, aby to fungovalo, teda, nebo jak by to mohlo fungovat 100%, nebo aspoň na 98%. A my budeme pokračovat v řádkování. Počkáme, až dodělají tady to pole, pošleme je zase dál. Doděláme tam ty řádky, přesuneme se tady, protože tady máme další řádky, nebo další slamu teda, kterou potřebujeme dát do řádků větších. A tak dále a tak dále. Budeme pokračovat. Takže díky, že jste se dívali. Pokud se vám to líbilo, tak to lajkněte to video, ať vím, že se to aspoň někomu líbilo. Za každý komentář budu jen rád. A pokud byste chtěli další videa sledovat, tak nezapomeňte odebírat. Tak mějte se pěkně a čau.